Dnešek se bude zabývat malířstvím socialistického realismu v rámci armádního výtvarného studia, což je asi ta vůbec nejoficiálnější stránka malířství 50. let. Armádní studio bylo založeno v roce 1952, nicméně ty možnosti, jak propojit umění s armádou, už se objevovaly na konci 40. let. Uvažovalo se o tom, že by výtvarní teoretici nebo umělci sami docházeli do kasáren a vzdělávali vojáky, nebo že by tedy vojáci chodili do galerií nějak pravidelně a byli takto vzděláváni. A nakonec bylo navrhnuto založení armádního studia. Svoji obdobu to samozřejmě mělo v Rusku, v Sovětském svazu, kdy už v polovině 30. let fungovalo Grekovovo studio, které se zaměřovalo teda výhradně na vojenskou tematiku. V návrhu na zřízení armádního studia, které, nebo ten návrh je uložený v Národním archivu v rámci Fondu svazu výtvarných umělců, tak bylo přímo popsáno, že by se mělo skládat z kolektivů, kdy vždy v tom kolektivu by měl být jeden vůdčí umělec, nějaký starší mistr, samozřejmě hodnotný nebo už ověřený v té politické malbě, a měl by sebou vždy mít nejméně tedy dva kolegy nějaké mladší. V tomto návrhu je jmenovaný pouze jeden, i když těch kolektivů v rámci armádního výtvarného studia bylo více, a to Jan Čumpelík. Tak, teď. Jo. Já tedy teď na začátek jakoby trošku ozřejmím, jakým způsobem to armádní, co mu předcházelo, tomu armádnímu studiu, a pak se obrátím přímo na tu tvorbu v rámci. Tedy Jan Čumpelík, ten starší mistr, tak už ve svém raném mládí, jakoby v náctiletých letech, docházel do dílny, která vytvářela divadelní kulisy a dekorační malbu. Byla to dílna v Přerově. Pak tedy vystudoval umělecko-průmyslovou školu v Praze a nakonec i Akademii výtvarných umění v ateliéru Vratislava Nechleby. V 18 letech musel nastoupit na frontu, do první světové války odešel do Itálie. To je ta fotografie, kdy je tedy už v uniformě a je těsně před odchodem. Tak, ta jeho tvorba vlastně v rámci 30. let se zaměřovala zejména na portréty, význačných osobností daného regionu, nebo také svých příbuzných přátel, nebo tedy rodiny. Ta malba je poměrně dost potemnělá, používá hladký rukopis a velmi jakoby napodobuje tu akademickou malbu, která nejvíce byla v 19. století. Potom úplně zcela proměňuje svůj malířský výraz, soustředí se na oblasti se silnou folklorní tradicí. Tento zájem mu zůstává do konce života, je tím velmi fascinovaný a těch maleb je skutečně enormní množství. Tady samozřejmě tu barevnost neuvidíte až tak dobře, to až na dalším slajdu. Je to mnohem výraznější barva, používá také mnohem větší vrstvy barev. Ty lidé, které portrétuje, což mu teda bylo nejpřirozenější, malovat lidi kolem sebe, tak nikdy nemají výrazy nějaké přebujelé radosti, spíš se zaměřuje na nějaký existenční problém těch lidí z nedostatku třeba jídla nebo i práce dětí.
ještě jedna ukázka z tohoto období. A pak už přecházíme vlastně do konce 40. let, kdy tedy v roce 48 Čumpelík už maluje jeden ze svých oficiálních portrétů Klementa Gottwalda. Tomto trošku předcházela ještě jedna zakázka, ne zápletka, kdy v roce 1946 dostal možnost vymalovat jídelnu v závodě Tatra v České Lípě. Tato místnost byla později tedy nazvaná Dvorana pracujících a tato zakázka je důležitá zejména z toho důvodu, že jednak se potkává se svým následným kolegou Jaromírem Schořem, malují to spolu, a také, že vlastně závod Tatra v České Lípě byl jakoby neoblíbeným, ale navštívil tento závod Klement Gottwald, závod dostal přídomek, závod Klementa do Gottwalda, a potom v roce 1948 se zde odehrávaly význačné koncerty a akce, kde se účastnili různí státníci, jako byl Antonín Zápotocký, ale hlavně i František Nečásek, který se potom stal velkým přítelem nebo rodinným přítelem Jana Čumpelíka i ostatních členů potom armádního studia. Tak, tady mám ještě ukázku tohoto obrazu, kdy armádní studio navštěvuje generál Čepička a kolektiv mu představuje své výtvory. Tohle jsou další dva kolegové Jana Čumpelíka v rámci armádního studia. Je to Alena Čermáková a Jaromír Schoř. Aleně Čermákové v době založení studia, kdy tedy nastoupila, bylo jí 26 let. Jaromír Schoř byl tehdy 40-letý, Janu Čumpelíkové bylo 57, takže třeba oproti Aleně Čermákové byl tedy skutečně o mnoho starší. Alena Čermáková byla vlastně velmi zapálenou pro socialistický realismus od vlastně nebo už na konci svých studií kolem roku 50 vytvářela množství oficiálních plakátů a skutečně brala tuto svoji tvorbu velmi vážně. Skutečně se tím snažila bojovat o jakousi lepší dobu. To pocházelo z jejího mládí, kdy její tatínek byl velitelem vojensko-sokolského odboje, byl gestapem uvězněn a také zavražděn. A přímo ve svých životopisech, nebo ona sama, se k tomu vyjadřovala tak, že vlastně svojí malbou bojuje, tak jak bojoval tatínek jako fyzicky. V roce 1950 dostává Jan Čumpelík možnost malovat oficiální obraz, který má být na výstavu v Moskvě, kde má reprezentovat Československou republiku. Tento obraz má skutečně monumentální rozměry, má skoro 9x8 metrů a zachycuje československý lid vítající generalisima Stalina. Tento obraz nebyl dokončený včas, byl potom vystaven až v roce 52 v rámci výstavy Československo-sovětského přátelství. Je dochováno mnoho fotografií z fází toho díla. Tohle ještě fotografie tedy kolektivu je oficiální, je teda řízená, jsou krásně nasvícení. Ten obraz procházel mnoha teda fázema různých přemaleb a předělání. Nejvýrazněji je to potom vidět na postavě Stalina. Bohužel tady není prostor věnovat se tomu obrazu nějak blíže. Tedy ukážu detaily, které souvisí právě s tím, co jsem říkala o Janu Čumpelíkovi.
V rámci toho československého lidu, toho davu, tak oficiálně má každá postava představovat nějakého zástupce kraje nebo povolání, samozřejmě věku a tak dále. Zajímavostí je, že všechny krojované figury jsou v popředí obrazu a jsou velmi výrazně vidět. Vzhledem k tomu, že Jan Čumpelík opravdu měl velký zájem v těchto oblastech, tak je docela možné o tom uvažovat tak, že takto byl jeho záměr ty krojované figury, na ně upozornit. Já tady mám detail krajkářky, která má také velmi detailně vymalovanou tu svoji krajku, kterou tedy představuje Stalinovi. Je to také odkaz na nějaké lidové řemeslo. Stejně tak potom i muž se džbánem, který teda představuje pravděpodobně vinařský kraj. Z jedné z fází, jakoby ještě ve skice provedené, nebylo uvažováno o tom, že by džbán měl mít sebou jako svůj atribut, nicméně na obraze už se objevil, zase je velmi detailně vypracovaný, odkazuje na nějaké řemeslo, je i s věnováním drahému Stalinovi. Další detail, velmi zajímavý, jsou dva muži nesoucí model lokomotivy. Tento motiv nebo detail může působit až téměř zvláštně. Může svým způsobem odkazovat třeba na nějaký pokrok v průmyslu v Československu. Nicméně, tak jak jsem zmínila, Jan Čumpelík pro něho byla zásadní zakázkou výbalba dvorany pracující v České Lipě. Závod Tatra vyráběl právě lokomotivy a vagony. Takže i tento motiv je daný značně do popředí obrazu a je zdůrazněný. Umělci se na obraze zachytili také. Není to moc dobře vidět, nicméně ten s brýlemi je Jan Čumpelík, vedle něho Alena Čermáková, Jaromír Schoř. Ta žena před nimi, tohle je přípravný obraz, tak je matka Aleny Čermákové. Takový drobný detail, že tento obraz skutečně byl hodně diskutovaný a umělci museli dbát také pokynů rad, jak s ním zacházet, je, že v určité fázi toho obrazu měla tato žena jiné boty, než potom na té finální malbě. Zřejmě nebylo vhodné, aby tuto obuv použila při vítání Stalina. Vlastně, kdybych měla tak nějak zhrnout tento obraz, vlastně sice patří mezi ty nejvíc ikonické díla socialistického realismu, který my považujeme za malbu zcela řízenou, kde není možnost, aby se umělec sám nějak uplatňoval. Nicméně já zde vidím i určité tendence, které Jan Čumpelík udělal ze své vlastní iniciativy a odkazoval tím na své vlastní preference. U něho je ještě jeden detail, že od roku 1925 byl členem jednoty umělců výtvarných, která vlastně odkazovala na tu tradiční malbu 19. století i na tu obrodu národa, nebo tu národní myšlenku. Potom v tomto kontextu se ten obraz dá velmi opatrně nazvat i třeba oslavou československého lidu po nějaké poválečné obrodě. A vlastně tento obraz už je tak jako na pomezí toho založení armádního studia, už je částečně brán, že je už vytvořen v rámci studia, i když oficiálně je založeno až v roce 52. Tento kolektiv potom naprosto přirozeně přechází pod armádní studio. Toto jsou díla, která už jsou přímo malovaná pro armádní studio. Ty náměty byly velmi okleštěné, velmi omezené.
umělci navštěvovali ta výcviková střediska, kde malovali ty současné vojáky při své práci. To byl jeden z okruhů. Pak se samozřejmě museli věnovat i historii, tedy nějakým historickým výrazným momentům a bojům. Dobové fotografie ukazují členy armádního studia při návštěvě generála Čepičky. A údajně ta fotografie, ta větší, kde sedí, by měla být nějakou zachycením schůze, kdy se mají radit přímo nad obrazem díku vzdání. Pro ukázku dalších obrazů jsem si vybrala ty, co jsou přímo na té fotografii. Tady tato, i když není úplně kvalitní ta fotografie, tak je obraz s názvem Opět ve vlasti, autorkou je Alena Čermáková. A tento obraz je pro ní velmi netypický, protože ona také tíhla k větší barevnosti, mnohem dynamičtějšímu rukopisu. Nicméně vždy, když se takto výrazně odlišil ten obraz, tak to bylo z účelu, že byl přímo myšlen na nějakou výstavu nebo na nějakou prezentaci. Tak tento konkrétně byl na výstavě Grekovova studia v roce 56. Další okruhem je potom zachycování míst, kde byly svedeny boje prvním armádním československým sborem. A vlastně to bylo na základě kritiky studia, že se nezabývá těmito výraznými historickými momenty naší armády v rámci druhé světové války. Tedy všichni umělci museli vyrazit na cestu, objíždět ta místa a zachycovat je. Pak z toho byla velká výstava. Takže to je jeden další z okruhů. Zde vidíte další obraz Aleny Čermákové. Zase byl přímo na výstavu na 5. světovém festivalu mládeže a studentstva ve Varšavě v roce 55 byl vystavený. Tento už se trošku víc podobá tomu, co Alena Čermáková sama preferovala, té větší barevnosti. A fotografie z té výstavy. A dalším obrazem, který tam tak vykukuje, je jedna z postav, která je na obraze díku vzdání. Je to žena se seletem. Konkrétně tento motiv byl velmi zmiňovaný i v dobové kritice po vystavení obrazu díku vzdání. A to za velmi bizarní, protože ta žena selátku drží jako malé dítě, skutečně jako miminko, takže to působí velmi komicky. V podstatě posledním obrazem, který ukážu, za těmi lidmi vidíme jenom část, drobnou studii, tak je obraz Klementa Gottwalda na návštěvě u dělostřelců. Zase je to dílo poměrně značných rozměrů a reprezentovalo Československo. Na závěr tedy to shrnu tak, že armádní studio skutečně nedovolovalo umělcům jakýmkoliv způsobem uplatňovat nějaké své vlastní myšlenky nebo své osobní preference v těch dílech a skutečně patří mezi to, co my můžeme nazvat tím okleštěným, tím skutečně tou nařízenou malbou. Alena Čermáková například toto ukončuje v roce 1960, odchází ze studia právě se slovy, že by se chtěla věnovat už něčemu jinému. Jan Čumpelík zůstává do konce života, nicméně umírá v roce 65. Jaromír Schoř zůstává také do konce života, nicméně umírá v roce 87, takže skutečně zůstává v tom studiu velmi dlouho. Věnuje se neustále pořád těm vojenským tématům, i když už používá poměrně stylizovanou malbu, trošku proměňuje ten malířský výraz.
Také jsem tím chtěla ukázat, že i dílo, které my dnes považujeme za ten vrchol socialistického realismu, za to dílo ikonické, takže lze zde najít například nějaké tendence, které ty malíři tam uplatnili ze svého vlastního pocitu, což potom tedy v rámci armádního výtvarného studia nebylo možné. Tak děkuji za pozornost a těším se na otázky. Já velmi...